Dneska tak jsme tady zpátky u hry, kde musíme postavit úplně tu největší bejsku před zombíkama. No minule se nám to moc nepovedlo s Mightym, protože nás úplně, ale úplně ty zombíci sežrali. Takže doufám, Kevine, že s tebou se mi to už konečně povede. No cože, tady budou zombíci, ale, ale, ale tady je prostě jenom tenhle velký strašidelný les, co to je? No a z toho lesa pak budou vylízat nějaký e, zombíci a vidíš tady tuhle vlajku. A no, přesně tuhle vlajku musíme ochránit. Takže hele, Kevin, vem si nějaký věci a jdeme stavět. Tak jo, hele, já tady mám fakt hodně zabezpečených věcí a mám tady našetřených normálně 962 zlatáků. Víš, co to znamená? Že můžu tady postavit fakt e, něco hodně velkého. Jo, tak já vezmu takhle kámena, takhle okolo té vlaky postavím normálně nějakou bednu, ať se tam nemůžou dostat. Dobře! Já přemýšlím, že bych si otevřel teďka. E, tady nějakou platinovou, ne, To ještě nemůžu otevřít sakra, tak tady tuhle zlatou bednu a z toho možná padnou nějaký fakt dobrý věci. I když možná budu šetřit a pak otevřu tuhle platinovou, nebo diamantovou. uh, diamantovou! Jo, určitě budu šetřit na diamantovou. To je podle mě lepší, co myslíš? Uh, jo, rozhodně otevři, a kolem mě už došly kameny. Ach jo, Alex, nemáš nějaký kameny, že by se tady dostavil? Jo, mám, a já přemýšlím, jestli není náhodou lepší to stavět z mramoru. Já mám totiž mramor, a možná to je silnější blok, jak, jak nějaký kámen. Uh, jo, ještě tady mám nějaký beton. Uh, jo, beton uh, je podle mě i ještě tvrdší než kámen. Ale toho mám strašně málo. Hele, tak jo, ale tohle je úplně skvělá taktika. Prvně, tady zastavíme přímo tady tuhle vlajku, tak aby nám ji nemohli rozbít, výborně, uděláme tomu ještě víc vrstev, co myslíš, kdybychom tomu udělali ještě jednu vrstvu takhle? Jo, to je dobrý nápad a já tady začnu dělat ze dřeva na nějaký hradby. Ne, nedí to ze dřeva, to je úplná blbost, protože minule jsem to dělal ze dřeva. A oni to hnedka rozkousali, takže je to z nějakého lepšího bloku trošku, aspoň z toho kamene nebo, nebo z toho mramoru. No, ale já nemám žádný lepší blok, já mám prostě jenom kamen a dřevo. No o oh boj bože. No a mně už došly tady tyhle kamenné bloky. Okej, okay, to nevadí. to tady jenom opravím takhle. Skvělý a půjdu si je asi nakoupit. Můžu si tady nakoupit? Uh, to bylo někde ta. Jo můžu. OK, za 200. Teď za zaťáků tak dostanu 100 kamenných bloků, což je docela v pohodě. Takhle to asi bude stačit. Hle dva bloky vysoký, si myslím, že to je v pohodě, co myslíš? Jo, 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 dva bloky to bude v pohodě. A ty tady rozhodně udělej nějaký to opevnění, aby jsme tam pak mohli dávat kanony a různé věci. To by mohlo být skvělý, ale já to asi budu stavět co cihlový blok, nebo je dobrý cihlový blok. Uh, já vůbec nevím, ale podle mě jo, rozhodně bude dobré. No, cihlový blok podle mě bude úplně skvělý a podle mě se přesto nedostanou. Takže počkej, já to možná udělám tak, že tady dám takhle cihlový bloky, ale nedí to zase až tak velký, protože pak nebudeme mít dostatek bloků. Uh, jo, to máš pravdu, to bych asi neměl dělat tak velký. Ale tohle je celkem malý, Alexe. No jako mě to přijde docela velký, ale OK. Počkej, já si nakoupím rozhodně další cihlový blok. Cože cihlový bloky jsou hrozně drahý? A, a já jsem zjistil, že tady dokonce můžeš hrát za zombíka. Co to je za blbost? Hele, oh, jak to znič, uděláme to menší. Počkej, dívej, já můžu hrát za zombíka, můžu tady teď na někoho útočit. Co, <laughs> já chci taky hrát za zombíka, jak jsi to udělal? Ne, počkej, já nechci zničit všechny, vydrž chvilku, tady jsou nějaký hráči. A já jsem tenhle mutant zombík a jdu je zničit, tak, hle, hlavně... viděl, ne, pojď, pojď, už pojď. A, oh, uh, uh, ok, to se mi moc nepovedlo, to byla sranda. <laughs> jo, já teďka hraju taky za zombíka. Jo. Jo, to je docela dobrý, ale proč jste tady odstranili ty dřevěný bloky? Ty jsi jako odstranil? Jo, protože, uh, no já jsem se teďka tady spavnul, já se nemůžu dostat ven. jo dobrý. Jo, protože to bylo moc velký, uděláme to menší. Jo, bude stačit, když to bude fakt jako docela v pohodě, nemusí to být úplně největší, to není úplně nejdůležitější, ale z těch dřevěných bloků bych to fakt nedělal, ty jsou úplně fakt mega slabý. Ale říct, já nic začal nemám, Alexe, říct, já mám jenom dřevěný bloky. Mm, ty jsi šnubák, musíš si něco nakoupit. Oh, já si tady koupím TNTčka, oh yes, dobrý, uh, Kevine, Kevin, Kevin, půjdeme ho testovat. Uh, jo, rozhodně půjdeme testovat. Akorát, já jsem možná dám nějaký kanony už. Mm, ne, ještě tam nedáme kanony, musíme to tady první ještě postavit. Nebo tady klidně můžeš, tady, ale nevím, jestli to tam dostřelí úplně. Takže hele, já bych první udělal tu. Po, já, takže hele, já bych první udělal to opemí možná bych odstranil tady tyhle bloky, protože já si myslím, že se mi budou určitě hodit na něco jiného. Budeme to stavět tady z těchto kamenných bloků. Tak, dobrý. A uděláme tady aspoň třeba dva bloky vysoký opevnění. To si myslím, že bude v pohodě. No ale tentokrát už si to vybavíme trošičku lépe, ne jak minule, protože budeme mít TNTčka a daleko ještě víc speciálnější věci, které uvidíte, když dokoukáte dnešní video až do konce. Takže já to tady semka takhle přidám. Dobrý. A tady to ještě budu muset odstranit. Skvělý. O, oh, už to tady začíná vypadat dobře, už to tady vypadá fakt nedobytně. Podle mě to tady bude fakt nedobytná úplně pevnost. Co mi myslíš, já si myslím, že určitě. Jo, já taky myslím, že to bude úplně nejlepší, hlavně podívej, co se sem dá, zase dá úplně nějakou super turetu na oro. Jo, ty turety jsou mega dobrý, dej tam úplně co nejvíc turet, já mám ještě takový jedny speciální turety, které jsou o trošku silnější jak tady tyhle, takže ty je tam taky rozhodně pak přidám a mě už zase došly bloky, no výborně, sakra, ty nemáš vůbec jako žádný bloky. A uh, ne, jelikož já jsem tohle ještě nehrál. Sakra, tak já koupím... O, oh, tady tyhle betonové bloky jsou dobrý, tak počkat, já si koupím betonové bloky, tak sice jsou trošičku dražší, ale ty betonové bloky, tak jsou vodost lepší, jak tady tyhle. Proč to tam nemůžu dát, sakra? Já takhle to musím dávat, OK, už to chápu. Tak já to dám až tady semka takhle dozadu. Ty máš taky betonové bloky? No, parich mám, ale ne moc. Dobrý betonový bloky jsou fakt mega tvrdý, takže. To vydrží dlouho, tak skvělý, tak to bude stačit, tady to ještě odstraním. Oh yes, máme to tak nějak trochu hotový, no, je se to podívej. Jo, je to pes ještě sem dáme nějaký kanony. Hm, jo, ještě musíme udělat rozhodně jednu strašně důležitou věc. Já yes, si musím vzít nějaký schody, ale asi si vezmu betonové schody, anebo tady tyhle, ty cihlový, jo, ty cihlový si vezmu. A dáme je tady semka takhle, aby jsme se tam mohli jakoby koukat. Tak, dobrý, akorát tady to možná udělám trošičku jinak, tady to ještě odstraním, tak, dobrý, zase si je vezmu, tak, dobrý, zase si je vezmu a přidám je, ne, já to chci otočit, tak, dobrý, a přidáme tady semka takhle, aby jsme je vlastně odtud mohli zestřelovat a různě zabíjet a hlavně, aby jsme se dostali ven, tak, dobrý, ale mě už došly, tak počkat, tak já si vezmu třeba tyhle mramorový, tak, a dám je tady semka takhle, ou, oh, podívej na to, Kevina! Jo, já tady mám ještě tyhle, tyhle spajky, tak já jdem tady takhle, já mám jenom čtyři spajky, tak já tady se někde položím. Hmm. <laughs> jo, někam je tam dej, to je úplně jedno kam. Tak a já tady přidám další tady tyhle schody. Přímo tady semka takhle, oh yes, ještě tady takhle, oh, tak to bude hodně dobrý, takhle to bude stačit zatím. A ty, oh, ty jsi tady dal ty kanony, ty kanony jsou hodně dobrý, jak jsou tady úplně všude a ty spajky jsi tam dal teda pěkně, špatně ty nuba to je jediný spek, co jsem měl. Ale mohl se tak jako rozprostřít aspoň. Počkej, já to udělám, tak já, si, já jich tady mám docela dost. Tady tyhle spajky jsou úplně špatný. Já si musím si tady tyhle kvalitnější. Tak a dám je tady semka takhle. Dobrý, a dám to vždycky oblok přímo tady semka, aby se jich tady vešlo úplně co nejvíce. A hlavně, aby to bylo úplně kolem celé tady téhle pevnosti. Ty jo, já už se nemůžu dočkat, až semka půjdou ty zombíci a pořádně se na to napíchnou. Jo, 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 já už se taky těším, uh, jo, ještě se můžeme takhle dát tyhle žebříky, No, Sakra, mě už to došlo, ou oh, sakra, no tak to není dobrý, uh, uh, Kevin, rozbí to tady a přidej to přímo tady sem, MK, je to fakt kolem toho. Jo, dobře, přidám to. Uh, já se jdu ještě podívat do shopu, jestli si nemůžu koupit nějaký speciální zabezpečovací věci, které by se mi ho mohly hodit. To jo, ty TNTčka už jsem koupil, ty byly fakt skvělý, nebo budou skvělý určitě. Tak a, a, jinak tady už další věci nejsou. Tak tohle bude muset tak nějak stačit. Já si jdu teďka vzít ty TNTčka, A ještě tady jsem dám tady tyhle, OK, tady tyhle zrezlý spajky, které nejsou tak kvalitní, ale dám je tady semka takhle mezi to. Dobrý, podívej na to, ty tady, dá, na, proč tady dáváš stěnu? No, protože tam už nemám spajky. no, tak já tam dám tady tyhle, já mám spajky. Jo, dobře, tak tady ty, tyhle. Co, co tady tyhle spajky jsou pěkně špatný a starý, ale to nevadí. O, oh, podívej, tady jsou úplně všude. Tady přesto to budou muset kličkovat, aby se nenabodle. Jo, tak to je super, to je super, my teďka úplně vyhrajem. doufám, že to vyhrajem, protože to jsem říkal i minule a prohráli jsme, takže musíme být fakt opatrný. A teďka vezmu ty TNT, na který se úplně strašně těším a přemýšlím, kam je dát. Takže hele, jedno TNT asi dám tady sem. Ne, chceš to jít testovat. Ne, nechci, rozhodně fakt nechci, ale chci. No jak to, to bylo úplně skvělý, ty bys to vyzkoušel a třeba by tě to odpalilo pryč. <laughs> no to, to já fakt nechci. Asi není úplně dobrý nápad dávat ty TNTčka poblíž nějak té naší base, aby na to nerozbilo, že? Uh, jo, to není dobrý nápad. Tak já to dám takhle uh, trošičku dál od té naší bejsky, ať uh, se hezky uh, o to opřu a odpálí to. Takhle si myslím, že by to mohlo stačit, co myslíš? Myslím, že už jich je tady dost. Možná ještě tady semka do zádu někam ty, uh, ty TNTčka dám takhle přímo. Za je dobrý. Ale furt to nemáme zase tak nějak úplně extra zabezpečený. Ještě by to chtělo trošičku víc. Jo, chtělo by to víc, ale, ale já už nic nemám, já už super chudej. Já to mám ještě docela dost. Mám tady dokonce tenhle manuál. Ani kanon, který víš, co dělá, ty ho můžeš normálně ovládat. Cože, ty budeš ovládat no, tak to hustý. Jo, dám ho tady semka takhle. Dívej, ty si do něj vlezeš a můžeš uh, odstřelovat uh, ty všechny zombíky, je to skvělý. Bude se to tak, hodit. Tak počkej, tak ho dej sem, protože tady není na prostředku kanon. Já tam dám právě ty klasické kanony, ty ještě mám a možná tam dám nějakou turetu. Lepící turetu, víš co dělá lepící tureta? Oh, no, to fakt nevím. Lepící tureta tě přece zalepí, ne? To je úplně jasný a jo, to mě nedošlo. Wow, dobrý, tady dám rozhodně takhle další turetu takhle a tady tohle uh, je tureta, která ti udělá to, že tě vlastně nechá zamrznout, což je mega nepříjemný. Nejdeš po mě doufám střílet. Ne, ale já si to zkouším. Je to mega dobrý, že jo? Jo, je to úplně úžasný ten kanon. Já když se na to koukám, O, počkej, já tady mám ještě tady tyhle plazmový spajky, na ně jsem úplně zapomněl, ale ty jsou strašně kvalitní. Takže třeba dvě dám tady semka takhle, ty tě zabijou hnedka, co na to vstoupneš, což je úplně skvělý. Takže já to musím dát tady takhle esky do toho prostoru a ještě tady semka do zádu takhle, jen se na to podívej, jak to svítí. Jo, ty to je hustý, to jsou vůbec fakt jako plazmový, to je vypadá jako lightsaber normálně. Uh, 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 vydám, máš nějaký mini? Uh, ne, nemám žádný miny, ach jo. Uh, ty nemáš miny, já to těší já. A mám jich fakt, ale fakt hodně. Takže je tady takhle rozmístím úplně takhle všude, co to podívej, kde všude jsou už ty miny. Jo, já to vidím, ty, jo, ty jich máš fakt hodně hodně. To znamená, že teďka, teďka, já přežijem strašně dlouho. No, no, to se ještě nejsem jistý, to počkej, já nám tady fakt úplně všude, takhle, podívej, jde se a oh, už mi došle, nevadí. A ještě ty TNTčka teda tady, takhle všude, někde, různě dám. Dá, si pozorať na ty miny, než protože bys si skončil ve vzduchu. Jo, to máš pravdu a fakt nechci, aby se to odbouchnul. A jinak, Helix, já už myslím, že jsme to mohli startnout, ne? Ne, no, ještě počkej chvilku, ještě tady musíme přijat nějaký kanódy. E, já tady jich mám docela dost ještě, takže já je tady přidám. Čím víc kanonů máme, tím lepší to bude. Nikdy není prostě dost kanonů. Tak, tady ještě... Bom. Ne, já jsem to tady dal blbě, podívej, jak jsou nad sebou. <laughs> <laughs> Ale jo, to je v pohodě. Ty to je možná dobrý. Ok, přidám tady ještě ty turety. Ty turety asi bude lepší, když budou tady takhle dole. Uh... No, a nezničí je právě, že? Uh, já si právě nejsem jistý, jestli je zničí, ale třeba ne, protože do té doby, než oni tam dojdou, tak ta tureta je zabije, že jo? Uh, no, nevím, hm. ale tak já dám jednu tu turitu takhle sem. Okej, okay. a ještě bych tady možná přidal nějaký bloky. Ale k čemu je tady tahle pyramida, podívej na to, tady tahle mramorová. Uh, to vůbec nevím, nebo betonovou. Hele, nemůžu se o to nějak napíchnout třeba, když to dám přímo. Jo, dej to takhle! Oh, to je dobrý, teďka mi to napadlo taky. A my tady můžeme, a my tady semka můžeme dát přímo tady tyhle mostny. A bude to fungovat tak, že nám to vlastně bude chránit tu pevnost. Jo, na mě už to zase došlo, Ach, jo. Počkej, jak to můžu otočit? Jo, takhle. Okej, okay, dobře, já to chci ale otočit tady tímhle směrem. Uh, uh, tady tímhle, tak. Já to chci přímo tímhle směrem, tak ne, bacha, ty jsi mi teďka vlezl do cesty. Uh. O můj bože, tak když to dáme tady úplně takhle všude, tak nám to budou chránit pěkně tu pevnost, což bude úplně skvělý, takže já jich tam dám ještě víc, jaký bloky ještě mám, já mám ještě tady tyhle cihlový, ty jsou taky docela dobrý, takže je přidám tady semka, tak akorát to ještě budu muset takhle otočit, dobrý, a duje semka přidat, Kevin ještě tady semka je musíme dát. No, jo, tak je zatím dávej. A já, už ale mě dochází docela bloky. A mě taky. Oh, můj bože, co budem dělat? Počkej, ještě tady mám nějaký betonový, doufám. Ty jsou přímo tady. Jo, dobrý. Ne, počkej, a tady semka přidám ty betonový, protože ty podle mě budou trošičku lepší. Tak, dobrý, musím to jenom takhle otočit. Skvělý. A teďka to musím otočit tady tímhle směrem. Proč to dejde, sakra zase? Jo, teďka už to půjde výborně. A přidáme je tady úplně. Doufám, že to vyzbyde až tady semka. Boom! A máme to tak nějak ready. Myslíš, že to bude tady tohle stačit? Jo, já si myslím, že teďka jsme úplně už vybavení a že konečně můžeme začít hrát. Hmm, myslíš si, že jsme vybavení? Já si ještě nejsem vůbec jistý. Počkej, já se ještě podívám, jestli náhodou tady něco nemám. Ale mám tady ještě nějaký kanony, tak počkej, tak já jsem takhle rozmístím ještě. Dobrý. Ať tady fakt jako máme úplně toho co nejvíc, tak si myslím, že by to mohlo stačit. Tak, euh, dobrý, dobrý. I a teďka nám tam chybí postel, Kevina. Co, co blázníš, já tady postel mám? N tak ještě nějakou lampu, protože když tady nebude světlo, tak nic neuvidíme přece. Takže, hele, přidáme semka moderní lampy, tak tady tyhle přímo. A ještě, ještě nějaký tady máme. Uh, já jsem se přel tyhle lanterny, koukej na to. Uh, jo, skvělý. Možná ještě pochodeň, podívej. Tady takhle přidáme dvě pochodně. Wow, dobrý den. Wow, ty, ty jsou hustý. Jo, uh, ty jsou úplně skvělý. A přidáme tady rozhodně ještě teda tu postel. Tu postýlku si dám, ale vůbec nevím kam. Asi třeba tady sem, nebo ne, jo. Přece nebudeme spát, ne, to nedává smysl. Jo, to máš pravdu, nebudeme spát, ale přece jsem že jsem položil, kdybych jsem si chtěl zdřímnout. <laughs> já totiž spát rozhodně nebudu, protože já budu víc to dělat. Já budu tady pořádně zabíjet zombíky a přidám tady ještě rozhodně tady žebřík, takhle, ať se můžeme dostat takhle nahoru. Tak a tady taky přidám ten žebřík. Ty žebříky jsou taky strašně důležitý, na to jsme úplně zapomněli. Ale Kevin, já jsem tady pro tebe koupil tady tuhle kytičku, podívej. No, ty super, já teď mám taky dvě kytičky. Tak je přidáme tady semka, tak dobrý a jdeme Kevine, Kevine jsi připravený? Jo, jsem připravený. Oh yes, tak už to začíná a začíná to přímo od vlny 11, takže tady budou těžší a mnohem těžší zombíci. Podívej, tamhle už chodí ty mutanti. Jo, já to vidím, ty ty nechutné, nechutnej, ten se fakt nelíbí. Oh, a uh, on odšlapala tu minu. <laughs> to je nubák. Dívej, tady jsou další. OK. Hele, tady tohle jsou zatím docela v pohodě zombíci, pak budou mnohem těžší, Kevina. No, jo, tyjo, ale dobrý, zatím, to vypadá, že to zvládneme úplně v pohodě. Já tam skočím a jdu je zabít pořádně tady ty zombíky, jdu jim pomoct, protože já mám katanu, která uh, hrozně moc bere životu, takže to je úplně skvělý. Co, kde jsi dostal katanu? No, já, jsem si ji koupil, můžeš tady za zaťáky si kupat různé katany a různé takovéhle věci. Ty jo, tak to chci také, kde jsi to koupil? No, no, v shopu, napravo přímo, tam máš zbraně a můžeš si je to koupit. A já bych chtěl hrozně a já bych chtěl hrozně motorovku, která tam je. Ty jo, já bych chtěl, jo, co bych já chtěl, já bych chtěl třeba tu úzdenu. No, ta uzina je docela dost drahá, ale třeba ta katana je taky hrozně dobrá, není zase tak drahá, takže tu si můžeš koupit. Bacha! Oni na tebe hází nějaký koule, tady tyhle sandstoneový zombíci, bacha! No, co, co, já jsem zrovna nedíval. No oh, můj bože, musíš se dívat, tady jsi teďka v zombie apokalypse, tady musíš být furt ve střehu, Kevine. No, ty, ale já jsem se fakt zrovna nedíval, už jsme na vlně 14. Jo, vlastně jsme se začínali na jedenáctý vlně, že jo? <laughs> já jsem to zaplskoval ani na jedenáctý vlně, protože si věřím, protože máme fakt dobrou tadyhle pevnost. Ale jakmile sem kapudou, eh, jmenou se elektrický zombíce, který jsou hrozně rychlí a hlavně hrozně nebezpeční. Takže na ně si budeš muset dávat pozor a já jdu asi zkusit ovládat ten kanon. No já jsem to chtěl taky zkusit, tak jo. Bom, bom. Já je tady všechny takhle pozabím, ty nuby. Tamhle toho je, můžu zabít na ránu, to je úplně skvělý, bum, tak, hele, nechceš si to teďka zkusit taky? Jo, jdu si to zkusit, jdu si to rozhodně vyzkoušet, protože to zní jako zábava. No, ale víš co, nebudeš trefovat mě pod jednou podmínkou, dobře? Uh, no, no, tak dobře, nebudu. No, dobrý, ale ještě tady je hodně min, takže ještě máme velkou šanci. Oni, když na tu minu stoupnou, tak ona pak automaticky zmizí, jo, logicky. Takže uh, doufám, že jich tady ještě zůstane hodně. Podívej, kolik je tady těch Tintíček, to je úplně skvělé, oni nemají žádnou šanci. Co to bylo za divného zombíka, já jsem ho nemohl vůbec zabít. No, oni tady jsou docela silní, i když e, e, že nemají šanci, to jsem říkal i minule, a vyhráli oni. Takže já už to radši říkat nebudu. No, mm, ty jo, počkej, teďka tady je nějaký ten mutant. Dobrý, on skočil na menu. Ten mutant je ještě docela v pohodě. Nejhorší jsou fakt ty elektrický zombíci, který za chvilku uvidíš, ale ty začínají až tak od vlny 20, myslím. A teďka je teprve vlna 16. No, ty tak jo, ale zatím to vypadá, že to je fakt hodně jednoduchý. Hmm, zatím to vypadá tak jenom, ale Kevin by si na to, že to je tak vypadá, jo. Tak budou fakt mega těžký. Ty jo, já bych chtěl ještě jeden manuální kanon, já bych chtěl tady chtěl taky odpalovat ještě kanon. Hmm, tak pojď, já ti to tady nechám. O, oh, už tady jsem kade ledový boss, který je pěkný nubák, protože ho dokážu zabít hnedka. Bom, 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 a je mrtvý. OK. A dostal jsem level up, což znamená, že jsem dostal asi nějaký, nějaký zase odměny nebo něco takový, jo? Co by se mi pak mohlo hodit? Jo, tady jsou ty odměny, já jsem si je málem nevzal. Tak, a co jsem získal? E, 50 zlaťáků, OK, to není vůbec špatný, to se docela hodí. A už je tady level 21, nebo spíš vlna 21. A to už by mělo být dost těžký, ale uh, pro nás s Kevinem není rozhodně nic těžký, jo. Bob! Dobrý, tady máte. Jo, já jim tady budu rozbět jejich hroby, protože oni tady z tohohle podle mě uh, se spavnou. takže já jim tady rozbiju ten hnusný hrob. Tak, dobrý, skvělý, a už se tady nebudu spavnovat. Oh, uh, oh yes, jo, tady jsou fakt takový nechutný zombíci. Třeba tady tenhle zombí vesničan. Pojď sem. Huh, Bom. Tak co naše pevnost, o oh, můj bože, Kevina, sakra, dělej něco! Tady už nám to dokonce rozbily, to není dobrý, to není dobrý. Ne, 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 sakra, sakra, tohle musíme vyhrát, tady už nám to taky rozbily. O oh, můj bože, Kevina, musíme něco začít dělat pořádně. O oh, můj bože, tady ten elektrický zombík je hrozně silný. Ne, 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 on nám to tady rozbí. sakra, sakra. Rychle, rychle, to tady musím všechno zajmout. O oh, můj bože, uh, Alexi, tady je fakt strašně moc, Alexi, co se stalo? O oh, můj bože, oh, boj... huh, musíš to tady bránit, tady jsou ty elektrické, které jsou strašně silný. No, oh, tady je nějaký úplně strašně silný zombík. On má 4000 životů. Jo, oni tady mají takovýhle úplně speciální hrady, eh, ze kterých se spavnujou, takže musíme ty hrady nějak asi zničit. Ne, ne, oni nám rozbíjí naši vlajku. Kevin, ne, nesmí se dostat k naší vlajce, to je, to je úplně jediný tvůj úkol. Eh, co? No tady je úplně... Uh, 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 sakra, on mě zabil. Ne, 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 mě on taky zabil. Sakra, sakra, to není dobrý. Jo. nejhorší je, že oni se tady. Nejhorší na tom je, že oni rozbili tady tohle opevnění. No, a oni už mě zabili zase. Oni tady furt zabíjí, sakra. U, tady je nějaký, to je normálně nějaký čaroděj. Jo, já to vidím, to je nějaký. Mm, me... počkej, tady nějaký mexický zombie, co to má být, ale já jdu pryč a zdravu, já na to kašu, já to vzdávám. No ne, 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 ne jak jsem se tady ubránit. Jak to chceš ubránit, sakra, tady furt umírám, tady máš 10 tisíc životů. A tady tohle je fakt taky nějaký čaroděj, který, počkej, oni útočí proti sobě, co to je za blbost? O, to nevím. No. Ach, jo. ne, oni jsou si zabili. To je tady nějaký dynamitový zombie, který to tady celý odpaluje. Kevin, musíme to vzdát, protože oni už nám tu naší baseku, podle mě rozbilou. Oh, ne, ach jo, Naše vlajka už asi podle mě umře, to nemáme šanci úplně ubránit. Sakra, sakra, vy noobovši zombíci. Ach jo, máme jenom pět životů. Ne! Ach, ach jo, A ještě jsem k tomu umřel. U vydrželi jsme přesně 14 minut, Kevine. Co, tak málo? A teďka na to tady máme úplně zničený, ne, naše úplně superová bejska. No, podívej, jak dopadla. Ach jo, o oh, můj bože. Uh, ale vydrželi jsme docela dlouho, bych řekl. Sice tady tohle všechno zbylo z naší pevnosti, ale, ale, uh, dobrý, naštěstí jsme získali nějaký odměny, mám 440 zlatáků, kolik jich máš ty? Jo, tři, jak to? Uh, já nevím, já jsem totiž asi získal nějaký další level a to mi přidalo prostě nějaký další uh, rozhodně přímo ty zlaťáky. No nic, každopádně lidi, rozhodně pro dnešní video, by to bylo všechno. Dejte like od s mančkem, Helix a Kevin se s loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau, čau.